To je jako druhá věc, jo. Lidi vlastně v Čechách nechápou moc, co to znamená podcast. Protože teď vznikly nějaký statistiky, nebo nějaký průzkumy, kolik vlastně lidí tady zná a poslouchá podcasty. A vyšlo z toho, vlastně ať už se bavím o něčem, co si nechal dělat Český rozhlas, nebo teďkon vlastně firma, která vlastně Evropu 2 a Frekvenci 1 a tady ty rádia si vytvořil svůj podcastovou aplikaci a taky si dělal výzkum. A vyšlo jen tam třeba, že 11% lidí poslouchá v Čechách podcasty. Což je podle mě blbost. To je blbost. A vzhledem tomu, že vidím své čísla a vidím čísla hodně dalších podcastů, který jsem pomáhal tvořit nebo zakládat, tak vlastně dokážu celkem tvrdit, že to je blbost. A myslím si, že ten zakopaný pes je v tom, že třeba Český rozhlas, když se těch lidí ptal, kde ty podcasty poslouchají, tak oni nejčastěji říkali YouTube. Aha. A nejčastěji třeba zmiňovali DVTV a takhle. Že vlastně ty lidi si myslejí, že rozhovory, obecně rozhovory, jakože podcast jsou rozhovory, takže to, že koukají třeba na DVTV, že to jsou vlastně podcasty. Jo. Zatímco v takovém tom jako core slova smyslu, jako podcast je nějaká ta audiostopa, že jo, distribuovaná přes nějakou jako čtečku, kterou prostě si může stáhnout do telefonu. Přesně. Jo, takže ono pak samozřejmě řeší, jestli to, že Český rozhlas dělá svý radiopořady a pak z toho vlastně dělá podcast, tak jestli je to podcast nebo ne, nebo jestli DVTV vlastně, když to pak tu audiostopu dá do podcastu, tak jestli je to podcast, asi jo. DVTV to tam necpe, ne? Oni to mají, myslím, že jenom pro nějaký předplatitel. Nemají to veřejně. Oni mají placenou verzi jo. A ty ten link na ten podcast tu všem dostaneš a pak musíš zadat nějaký heslo. Jo, mají to takhle za nějakou bránu. No. Tyjo, tak to bych se možná předplatil. To mě nebaví moc koukat na ty jejich rozhovory, protože pokaždý to je stejný. ale a tak to je to samý, ne? Ale jako poslouchal bych. Nebo není? Jo. Jo, to bude asi to podobný. Teda v tom Krát bez reklam možná. Jo, asi ano. Mně přijde zajímavý to, že vlastně když se nad tím jako zamyslíš, tak nic jako tak revolučního jako podcasty vlastně nikdy tady nebylo. Nikdy jsi nemohl mít prostě takovýhle obsah takhle zadarmo a vlastně tak on demand, jak chceš ty, že jo. Protože když jdeš k YouTube, tak prostě potřebuješ nějaký zařízení a dívat se na nějaký video a máš tomu teda jako přístup a je to zadarmo. Ale jako podcastu to prostě můžeš mít v kapse, že jo, dáš si sluchátka do uší a jedeš, já nevím, tramvají třeba. Ty určitě jezdíš tramvají, jedeme. Každý den. takže mi to přišlo jako v tomhle jako docela revoluční. Že... Hele jo, jako na jednu stranu zase můžeme říct, že to vlastně revoluční není vůbec, že? Protože to je vlastně akorát jako rádio, který je hozený do mobilu a vlastně ten formát tady byl desítky let. No jo, ale máš ho jako, můžeš si to prostě pustit, kdy chceš ty, že? Jo? To je jako Netflix. No jo, jako já, hele, když to lidem třeba vysvětluju, tak říkám, že vlastně podcast je pro rádio to samé, co YouTube pro televizi. Jo, že přesně tam máš za prvý tu on-demand konzumaci, to znamená, že si to můžeš poslechnout, kdy chceš a ne zrovna, když jeho studio je výborné, a takže že by si naladil rádio. A ta druhá věc je, že to otevřelo právě ty dveře těm tvůrcům a že vlastně každý si může dělat svůj pořad a dát ho. A myslím si, že ta analogie vlastně funguje i třeba, když se bavíme o tom českém podcastovém trhu, že na začátku se taky třeba v tom YouTube říkalo, jo, tak dneska každý může vlastně jako tvořit to YouTube a stačí ti telefon a něco natočit na ulici. A teď vlastně si zjistil, že toho obsahu už tam je tolik, že už ti nestačí jenom vzít telefon a něco natočit na ulici, že už potřebuješ trošku nějakou jako kvalitu produkce a tak dále. A to si myslím, že je podobný s těma podcastama, že ano, jako zatím jsou furt nějaký začátky a zatím ti prostě stačí vzít jako mikrofon za pár stovek, něco nahrát a může to fungovat. V té Americe si myslím, že už to je prostě o trošku dál a už musíš být buď velký jméno, nebo zajímavý obsah, nebo dobrá produkce, nebo nějaký zajímavý koncept. Přijde, že hlavně primárně to audio, jakmile je prostě blbý audio, tak já to vypínám, mě to prostě a může být jako obsah sebelepší, mě to prostě nezajímá. No jasně, to, no. Jo, to tak... je základ, no, si myslím. Prostě tak jako my jsme to koncipovali v podstatě stejně, jsme řekli, že prostě audio musí být co nejlepší, jo. Ale aniž bychom do toho dali prostě, já nevím, 100 000 do nějaký techniky, ale tento video je to přece jenom natáčený na iPhony, že jo, je to... Prostě není to tady úplně dobře osvětlený a tak dále. Takže... Zatejká jsem. ale ten zvuk je podle mě primární. No.